vás. Obě s těma? Chceš obě s těma? Řekni mu, že jo. Jo, obě s těma. Dejte mi roub, kud se já to natáčím, dejte mi roub. Tak pojďte. Počkejte, já dovyrobím ten pro vás. Tak jenom najdeme v našich bednách pro vás, tak počkej. Tak pojď před branu, chlapče. Jsem se vyrábil. Flax? Flax a něco, a je to z equipmentu. Nebe se měli mít flax na to. Jo, 100 něco by tomu tam měli mít, možná 150. Pojď před branu, dělej. Pičo, druhá část je to v Kingstu. Chlapče. Nový kázal. To je týpek, ty vole. Kde je ten pičus malej? Tak pojď, ser na zavírání, tady ta brána je zavřená. Ten je do Češí. Ty dřevní se dokonce zavřeli za tebou, vole. Sami. Automatiko. Can I get the shitty rope? Please. Hej, můžu to pak zmáčknout. Můžu ho chytnout? Tak pojď. A to pak zmáčknout. Tak pojď. Pojď, já tě neublížím. Jsi malej, ty vole, je tlustý, velký, ty vole. Zadu, no jenom tlustý, stojí na místě. To je hustý, ty vole. Tak nás tady oblíhají nepřátelé a on se přijde nějaký random Slovák, vole, a chce oběsit, jo. Okay, no. Já tě otevřu. Taky dobrý. Oká, nás. Tak počkejte, já to zmačknu. Jak ho tam hodím? Ještě depozit. No depozit ten pičus. Jupi, budem obeselý. Dáš si poslední tkání? Obe s těma. S Bohem. Tak jo. Wow. Krávo. Počkej, Foxy, uhni. Počkej. Jak tam má tu hlavu? Já jsem mu usekl palici. já ho nevidím, ale já mu ji useknu znovu sám u sebe. Tak. Okay. Třeba přijde znova, tohle mám. Jo no. Je zase se mi doběží, to je von, ty vole. Já tam skočím, přijď, kusí ticho. Au. Je to von. Kusí ticho, chvilku. Ahoj. Čau, to jsem zase já. Urobte mi další vraždu. Je to on? Ticho! Jaké jsou to ještě vraždy? Jaké jsou to vraždy? No tak pozor mnou. On se znova? No. A on si načí teďka způsob. Co to je za debila, vole? Hej, udejte oprátku, rychle! No tam, Usekne mu hlavu. Račte dovnitř. No chyťo, zezadu. Yes. Chceš mu takhle hlavu? Chvilku se tady počkej. Prosím ty ho hlavně nepustil, počkáme, až to je do vykraftí. Mám jeho nohu. Tak udejte oprátku rychle. Hele, víš co? Drž mi tu nohu, já ti useknu nohu. Natáhni pořádně. Okej. Ne, se. Otekni mi nohu. Počkej, jsem jim mluvil. Co si pneš? To je tvoje máma, to s tím jsem jednou mluvil. Cože? Kurva, chcípni! Chcípni! Ten vydrží! Učo, v realitě. Usekni mu všecko. Já chci taky postavit tě na ně. Ty bandáže jsou užitečné jako pro nás, Vladu. Yeah. Jo. Já to nebyl. Oh, hey, nice. Tak počkejte, já jdu udělat oprátku. Tak pojď na zavu, já jdu s tebou. Jelikož jsme v obležení, tak to bude trošku riskantní, Adame. Stačí mi tak dvakrát, když jsem bouknu do stoma, protože budou 150. A ty se koukej mlďásku, jestli vás někdo nepůjde. Ok. Makám na hradbě. Přijdeme. Takže ani stromy nemá, nevidíme, on tady kapuká co stromy, okej.
Já tam teda viděl dva stromy. Ej, za námi jsou stromy. Hej, my jsme krypové, my se bojíme jít dobře, protože to jsme v obležení. Ale za námi jsou, vole, bojí kolik stromů, vole. To je jakoby napravo. Ale jsme navíc ty velký. No jo, si vole. To si pojďte, jo. Taky logika. Close the shit down. Dva, jak se bych sem přišel z dva. Já tady jenom rychle pro YouTubečku ukážu náš nový hrad. Takhle to vypadá v druhém patře. V třetím. Stutný ren. Ouch. Okay. Já si vyberu Iron Pickaxe a jdu tam na to dřevo, co je napravo od nás. Pojď, pojď, jde. Co to děláš, proboha? Jo, okay. Jau, kurva. Jenom tak rychle teďka prosím, jenom tak rychle teďka něco vysvětlím pro video, tak se nedivte, že mluvím na vás. Takže my jsme přišli o ten hrad, co jsme stavili tam nahoře na tom mostě, protože je nás tam, ne, jako, neprohráli jsme v bitvě, ale my jsme tam prostě, ostřelovali jsme se semhle, protože zkrátka nechtěli jsme být furt pod okupací a teďka se nám to děje znovu, teďka to prostě ubráníme. Jsme si postavili takový hrad, to je prostě část dvě na, do týmu do mojí série a jenom abych to, vám to vysvětlil stručně, tak zkrátka jsme se odstěhovali semhle, protože tam jsme byli furt po velkou okupací a střelili nás ze všech směrů, to je to bude stejný. Je tam jeduje? Jo, to je vám hodně znova, já jsem mu řekl, aby přišel znova. Okej, okay. Jdeš za námi prejo, píčo. Tak teď má dobrý koule na to. Okej, okay. Jak já se vracím, jo? Už hej, chcete mu to hlavně nevědět, že jsem, hele, kluci, vytěžil jsem 1563 dřeva a to využijeme jenom na, prostě na věci bránění, žádným pičovinám, okej? Okay? Jo. Čau, čau. Já potkal jsi po cestě Fumigu? Ne. To bych se já vám řeknu, jak poběží. Ty vole, víte, co by to chtělo? Je, tak já jdem do té prostřední čestky to dřevo, jo? Ne, jo. A jo, si já si koupím kvůli svý, gilotina je fajn, no, ale to, jak si mu sekl hlavu, to bylo mnohem lepší. 4 stíly a 250 dřeva. To je tak aj normálně v souboji mu prostě useknout třeba hlavu? No, můžeš, no mám. Já už si to stalo asi dvakrát, jsem dal takhle. Já jsem jí useknul tebe včera, protože jsme tam hráli na tom roleplay. A bude se s náma muset bavit? A uděláme si z něj prostě otroka, dáme mu kamennou sekeru a řekneme mu prostě, že to, že to nám prostě jeho bude muset natěžit dřevo. Hej, mu za i za těmi hradbami musíme ještě něco udělat, jo, tak to chvilku počkej. Tak kamže má jít, nebo co jsi mu říkal? Jenom k hradbám. Jo. Klidně. Je, tak já jsem tady dole byl ubraný, po svou roupu. Mildásku, ty máš roup. Mám, no. Ale zatím ho ještě neroupujte, mluvte s tím normálně, já musím natěžet to dřevo. Jo, myslím, že jsem chytnájem nikam. Zatím ho dejte na oprávku. Už běžím, nejspíš. Já ho nevidím, vole, buď jsem slepý. Tam něco svítí, ty vole. On je bílej, on si zase měl skin. Sem pojď. Hej, sem pojď. To nebude on. Jo, on je bílej, on si zase měl skin. To nejde. To by musel mít tu krev přece a udělat si ten speciální. A já nevím, on je zase bílej, jak to krevo. Počkejte, hele, dej na mě Gčko, až vidím tvůj nick. Hej, dej na mě Gčko, až vidím tvůj nick. Jo, je to on, tak pojď za mnou. Ten troufu. Jak to je ty taky malý? Protože je to hobbit. Aha, hobbit, ok. Hele, tak on tě roupne, my tě někde nezabijeme. Okay. Ale budeme s tebou o něčem se o něčem povídáme. Ok. No, depozitní ho tam. Čekáme na klec, ne? Jo, já už běžím a už běžím a už jsem jí udělal po cestě. Okej. Okay. Mladý vykrapit na mámě. Okej, okay, vydrž chvilinku. Hej, nic nedějte, tak... Dobrý, tak ho tam dáme. Zavři dveře. Aleši, morem, jenom se mohli vytěst.
Tak ho tam dej. Vlastně musíš otevřít dveře. Všimně to dobrý. Tak. No, nech toho tam. Mám pro tebe takový jakoby, jak to říct, quest. Pičo quest. Okay. Máš dvě... Yeah. Oh, ok. Ti to omylem vymazal. Poprosím kolegu, aby tě ještě jednou dopnul. Já jsem to chtěl dát pro film, že ty to to může otevřít. Nemůže. Kurva. Tak počkej, jde na stranu. Hip. No, jde ho tam. A počkej. Nedělej nic. Ečko, ne jako Ečko. Já vím. OK. Takže máš dvě možnosti. No vlastně tři. Máš tři možnosti. První možnost. Zabijeme tě. Druhá možnost. Budeš pro nás pracovat, pozveme tě do guildy, ale nebudeš family member a budeš nám nosit nějaký materiály, protože jak se na nás útočí v poslední době Kenny a tadyhle ty lidi různý z tady toho severu a tak dále. Ale ty poznám, okay, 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 okay. Ten Kenny akorát nic nemá, to mu tam zabije, ale má zabnout. OK. Třetí možnost, pustíme tě a půjdeš do píče a už se nám tady neukážeš na očích, jinak tě prostě zabijeme. Takže vyber si, máš tři možnosti. Dva. Takže budeš pro nás pracovat, já tě pozvu do týmí guildy. A... Tak, okej. Okay. Okej, okay, no tak pojď. Máme otroka oficiálně, bílýho otroka. Zastavte dveře pro family. Jo, všechno nastavte pro family. No, tak to přijmi. Jak? Dej očko, dej očko a klidni tam jakoby na takovej... Jakoby takovou pozvánku, kde je accept prostě. To jsi tam měl vidět. Je tady. Mám to. OK, tak já ti dám sekiru. Je železná, tak prosím tě nestratí. A pojď sem. Sekiru zdrhl. Ticho, kdyby zdrhl, tak už je po něm, vole. To je jedno, tak to je se kupuje jako drahý. Tak to tak budu nahánět, vole. Pro nás, ticho. To když si něco zkusí. Počkej, kuci. Tak, hele, tak teda jsi vybral možnost dvě, tím pádem tvůj první úkol je nazbírat 1000 dřeva, což tady to sekerou by neměl být zase takový problém. 1500 dřeva, tady 1500. A vidíš tamhle ty lesy neka před námi? Ano. Tak tam běž a natěž 1500 dřeva. Ok, děkuju. Dobrý už den. Ne, nehlídej to. Pojď, ne, neserte na to, test. Sedete na to kaci, on prostě půjde. I kdyby utekl, tak co, vole, sekra jedna, vole, pro nás už to není zase takové video. Ale víš co, pro efekt, aby měl takový ten pocit, brej, že... Já si myslím, že má už takový pocit hodně velký. hej, on tam vážně těší to dřevo, co? Hej, kuci, my máme oficiálně otroka bílýho. Protože podobíšek může usekat závodání. Ne, on je jako já prostě na začátku. Má respekt prostě, jakože to umíme a takhle. Jako ty ze začátku. A druhý. A za půl dne. Hajzlové. No. Za půl dne. Hajzlové, všechny vás tady vystřílím. No. Co tam vůbec děláte? Dám se taky na dřevo trochu. Okay. Na další mučící nástroje. Já tady sbírám flak, už jich mám 25. Hej, teď si musím říkat. Kurva, prosím, tady to dřevo těžím, když to teď těžíš sami, ty vole. Výpomoc, ne? Uj, proč to dřevo jim těžím? Uj, barák. Zdravím, jde ti to dobře. Prvnou do relativka. Jde ti to dobře. Ok, tak on se vrací. Já jakožto lord tady toho hradu. A mých... Vojáčku, si to na něj počkám a dám mu další úkol. Můžu být nějaký zástupce? V skutku. Já jsem vrchní mučitel. Ano. Vrchní popravčí. Hej, už tady je Kenny. On tady je. Už tady je Kenny, jo. To je ten náš přítel. Prej to si posral. Liška Fordovi. Pravice na obléhání. Měl jsem napsat. Kenny for the fuck. To je jedno. Ty píčo. Tak tady si pod sebnou přede mě, prosím. Tvoje máma. Nech to otevřenou bránu ještě. Jo se. Čo?
Pojď si sednout tady jen přede mne. Za tebou. Jsem ke stolu, na tohle židličku. Tak. Takže, milý člověče. Takže, mám pro tebe další, doufám, že už poslední quest. Tady ten už je takový náročnější, protože je o víc materiálech. Tak jde mi chvilku, nech mi to promyslet. Tak co mu dáme teďka za úkol? 10 000 Kámen nebo zvířata? Běž... Jídlo. Musíš najít nějaký ty zvířata, jedno jaký. A musíš sehnat alespoň 30 mýtů, neboli 30 masa. A alespoň ještě 1000 dřeva. Takže 30 masa a 1000 dřeva. A kámen. Teda, sorry, 1000... Ty matnou, sorry. 1000 dřeva. A 30 masa a potom budeš oficiálně jeden z nás, ale ještě potom budeš family member, ale prostě budeš jakoby jeden z nás, jakoby z IT Guildy, okej? Okej. Tak tady moji poddaní, tady moji vojáčci, můj velitel velení análního průsmyku ti dá nějakou zbraň nebo nějakou tu věc na zabijení těch pičusů a můžeš se vydat na cestu. Okej. Já mu jdu pro halberdu. Už ti jde pro nějakou zbraň, tak tady jenom chvilku počkej, můžeš si stoupnout. Já už taky stoupnu, tak. To mám dát? Warhammer nebo Halabardnu? Dej mu Halabardnu, Warhammer, to si nezaslouží. Co ty? To nám těží Stone. Takže pamatuj. 1000 dřeva a 30 masa. Z jakéhokoliv zvířata. Okay. Tak se měj a zatím. Tady to ti otevře dveře. Tak jo, zatím. To těží dřevo? 1000 dřeva a 30 masa jsem mu dal úkol. Já uvidím na tom kousek, jak tam běhá ty vole, úplně v dálce. A to je čurák. Jen mi udělej striptease, chlapče. Twerk. Hahahaha 18 to skáče na tvou stole. Baby, right now, chicken, right now. Hej, to vypadá, jako by tam měl čuráka, ty vole, ten kousek tý látky, co tam máš. Máš ty problém. Já si dám první pohled. Není ti dost velký. Hej, ty pičo. Ty pičo, fakt jako. Dobrý teší. Už běžím. Tak co? Splnil si tvůj úkol? Můžem být seznat tu, lebo seznat se těžko hladem zvířata. Okej. Já vám dám tu drevo zatím, čaj. Okej. Zavři dveře. Dobrá. Jo, má 1000. Okej, tak už jenom to maso a... Wow, to je vý... Hej, dal mě 2000. O, 2000. Jsem tady. Tak to je vý... Tady máš ještě menší dárek, kámo. Tak o mě měl dát, tyjo, původně jenom 1000 a dal mě 2000. Kolik masa? Zatím ještě nic, protože je večer a on nemůže nic najít. Jdeme trénovat? Hej kluci, to se vyplatilo, vážně, máme teďka hodně. Ale protože špejte logicky jde. To, problém. Proč mi nefunguje to ročka do píči? Hej, chci si prosvědčit bránění. A nechceš si vzít slabší zbraň? Tak jo, takže trénink jo, takže jdu první. Jednou ty, jednou já, tak já budu první. Okej. Tak teďka já. Tak já se ty. Tak to jsme sil. No i pojď, já jdu. Pojď. To se jdu já. Dobrý, nice, pojď do mě. Tak já se já. Nice, dobře. Nice. To jsem nevypenetroval.
Au, au. Tak je poslední. Takže se chci uvázat, protože já bych si nedělal kusek hlavu. Ok, tak pojď na posledy, ty. Ok, tak se už uvážeme. Jen běž do světa, mladý otroče. Zbohem. Vy jste fajtovali v prvním pohledu? Jo. Já jo, no. A je, náš nepřítel si bere trůn. Tak dáme multitrénink. Ty piče, tady je červená louka, to tady jenom trénujeme s dřevnýma mečema, vole, super. Koukejte, co jsem napsal, Ticho. Nebreč. Mě to strašně baví, je vyvíku toho tu. Provokovat. Ty zmrde. Já se tam našel troka, jak mu to jde. Jak ti to... Napij to kildy, chodně. Okay. Právě. Haj. Kdo? Kedy? Šajci. Perec. Kontrolatok! Já jdu zatím na hradě kontrolovat, 5%. Bych dal nulovo. Prej držu bu, vole. To řekl tě hejzlo. Prej někdo mnou se sníš tady tohle, ne, držu bu. Tak hodem. Vytáhni mě ho, okamžitě. Jak ti to jde? Už mám postavit. Bože, nežer ho, ale vytáhni ho, ty vole. Hej, vážně vytáhni to, vole, škrabe to v lopatkách. Já nemůžu najít, kde... Já nemůžu. Prej jsem se odpulal, hej, koukajte se napsal, jsem se odpulal, všechno mi zmizelo. Blbost. Pesa určitě už si staví někde barák. Jo no vole. Protože jsi Slováka, jsi strašný cikán. A takhle vypadá, dámy a pánové, déšť v této hře, skoro ho vůbec nevidím. Ty pičo. To ty pičo! Tady končí všechna strana, ty zmrde. Kurva! Počkej, někdo mi píše, to nebo ten typek letěl. Lišky kradou. Možná. Hej, lida také jdu po zemi, možná. ale ještě proces nechal ukrást, proboha. Já mám v ruce toho oště, prosím tě, můžeš ho vyndat? Vyslel si ten šíp, protože... Ty byla opět jenom na hlad, ale nemáte někdo jídlo? Jo, pokusím se. Běžím, už utíkám. Není ani jídlo vůbec? Oh, jo, jedny borůvky jsem měl svobodně. Hej, už utíkám. 360, tam hodím no scope. Mám v sobě dva tity. Hej, už jsou u hradu. Co u hradu, a kde jsou ty kámo vůbec jasnější? Ježiši, čumte na ten lec, kurven. Jo, tak ty vidím. Co už mám v sobě 10. Se nabiju tu piču. Ale já potřebuji jídlo, vole, tady vyhodit. Já oni chytí, ticho, oni chytí Aleše. Zmrtě. Tak jo, chyba je poprava, ne? On je strašně trapný ten typek tohle. Prý hoši bude poprava. Já nechci vystřelit, protože... Ježiš, já jsem ho... Trefil jsem Kennyho! Tady je Kenny, ten, co běhá okolo? Ne, to je ten král. Co má ten meč? To sebou nechají tu, jo. Kenny po nás, brání se! Sněste je! Armádo, na ně! Prý. Ej, jestli fakt máte aspoň borůvky. Ne. Bohužel. Zmrdi skurvený, vypíčený. Riko. Riko. Kusili jsme under siege. Oh, shit, vybíj se mi mobil. Oh, shit. Bude, teď se soustředit nahoru, ale na mobil. Tak vyvaďte, ne, krete. Tak vy zalezte. A vy zalezte. Ty vy dobrý. Teďka. To je asi ten náš volň, tam asi přepadl, to zmrdí.
myslím ještě jeden. Dostavíš Franka. Já jsem chytl minimálně je 4x. Vy oni ho chytili. Kdo to je? Nic, dámy a pánové, vypadá to asi tak, že se s vámi pomalu rozloučím, protože jak si už tady nemám co dělat, teda, jak samozřejmě mám co dělat, tak já jsem v pozadí dělal hodně věcí, akorát, že jsem to jednou musel to natáčení zastavit, protože mi někdo do pokoje vlítnul, takže asi taková 10 minut v píči, ale to nevadí, menší, je to alfa, menší pseky, vole, prostě. No, takhle můžete vidět náš celkově ten náš hrát, je to obestavený tady až dozadu, samozřejmě tady k vodě, je tady pár vrstev navíc tam vzadu, kdyby se to pokoušel přeplavat, prostě nějak obejít nebo tak. Je to celkem dost pěkný hrát, povedlo se nám, co je za to kochotání. Tady máme spavnu, tady si tady planky, že nějaký vezmu. A jo, myslím si, že jakoby ten hrát je dost dobrý, povedený. Jo, je to celkem dobrý. Myslím si, že i naše bránící metoda a všechno je celkem dobrá, i když určitě nikdo prostě napíčuješ tak. No a pravděpodobně jako to tak bývá, tak vždycky, když natáčím, tak prostě tak jsou takový normální momenty, něco hustý, něco zase méně hustýho, ale vždycky, když natáčím, tak prostě jsou úplně epický věci, epický momentky, to epický záběry, všecko, a to ty doby nenatáčím, to je což úplně sere. No, ale to je jedno, třeba v části 3 nám tady ten hrad někdo zabere a my budeme dělat revenge nebo ho opravovat a prostě, nebo v části 3 bude zase úplně něco jiného, třeba nikdy nevíte, prostě je to takový random gameplay, tady ty. Nikdy to ani nebude random, prostě. Zkrátka gameplay, proto to je ta série, že jo. No, tak se mějte a u příštího videa z tady té hry, anebo u příštího videa z tady té série, nebo prostě na mém channelu z našich her, se mějte, loučím se s vámi já, fotbocet nebo hladě, fotbocet, nechajte like, koment, komentář, je to na vás. A nebo si říte na Steam, můžeme se zahrát, můžete si připojit na tady server, je to severmania.cz, je to na piču server, ale jinak tady hrajeme, protože to je asi jako jediný český, teda jediný. Dobře, český. No, tak se mějte a u příštího videa zatím čau.